Не проспал. Ty jo, ale pak jsem se probudil a nakonec jsem byl u toho fotra, ty vole, byl jsem nasraný, vole. Aby mi počil, ale on dal o 3000 víc za televizi než chtěl, no tak. Pohodě. Já tady to. Já přišel právě teď za mnou, přišel se, kdy přijde a prej. Se snažíš být YouTuber, já říkám, debile, to není proto, že chci někým být, ty vole. To není o tom, ty vole. Já teda pravda, že já si z toho nechávám ty záznamy, že se je tam nechávám. No. Takže jako... Přesně tak, zbytečný, zbytečný. Počkej, ještě takhle, povídej. Ani jedno. To ještě ty vole, se mi do toho nechce. Ženu, ty vole, ženu. Nejsem, jsem sám. Úplně sám, no. A to je moje ségra, ty vole. No to jsem byl včera já, no. Ségra má dítě, no. No, to je já bydlím teďka momentálně u ségry. Protože se snažím něco... Ty pičo, to by mi dala. Ale ono vesměs, on je její přítel a on je úplně jedno a to samý. Proto jsem včera říkal, že tady ty PlayStationy máme dva, že jo. My si každý vlezeme do jedné místnosti a ona je v piči potom, veď. Protože jsme zabrali v obě televize. A když jednu mám já, jednu má on, víš co to je? No taky teda táta jí dal, no, táta jí dal, teda tu dneska jí přines novou televizi, aby měla do ložnice. Takže to. To je právě, ale tak víš co, zase na jednu stránku, jo, jsme závislí na tom, jako já jsem teda rád, že něco takového vymysleli, že prostě zabíjíš čas, ale no, jasně. Ničím jiným, no. Ne, já to nechci otevřít, děkuju. Počkej, mě je 29 a je 20, 21 nebo 22, já vím, že je to blbý, je... Ty vole, teď mi bylo v červenci 11 a 29. Za to jsem se ještě zase hrou hádal, ty vole, kolik mi je. A ono, kdyby si mě viděl ve skutečnosti, tak mi řekneš, jdi do piči, vole, tobě není 29, ty vole. Vypadá, ale fakt, já jsem prostě, hele, já za prvý nemám vysoký rodiče, já mám fakt rodiče malý, takže já nemám být pokom velký. A my jsme všichni takový liliputi v rodině, protože nás je celkově šest sourozenců. A vlastně brácha ten je nejstarší, ten je o 2 roky, no. Ale ten je, ten... No, už má dítě, no. Není. Má přítelé jsou spolu 6 let, teď to bude 7 let, no. No a teďkon vlastně ségra ta nejmladší, ty bylo teďkon 18, tak do toho taky hnedka vletěla, veď. Ale ta je zase zajištěná, veď, protože ona má přítele, co jezdí na lodi,
On má zazobaný rodiče a ona to nedělala kvůli penězům, ona ho miluje, víš co? Ty vole. Ale ne, ona ho fakt miluje. Hele, já co si budem povídat. Ona předtím, než měla teďkon Dominika, tak ona měla týpka, David se jmenoval, a víš na co přišla? Víš, ale víš co ona, víš na co ona přišla? Ty vole, on vydělával prachy tak, že natáčel porno, vole. No a přišli jsme na to, že nám známý poslal video, jak tam někomu kouří čuráka, vole, tak. No a to už bylo peklo, ty vole. To se nemělo asi, to se u nás v rodině asi stát nemělo, no. A pak do toho začalo brát i perník, víš co to je. Tak měl schýzy, vole. No, tak teď je spokojená. No, teď... A teďkon přemýšlej o tom, že si vezmu hypotéku a koupí si barák, protože teďkon bydli v Garozonce, víš co. Ale to, on je taky takový psychopat, ten její přítel, ty vole, on hraje FIF, nehraje FIF, on hraje ten Apex zasranej, ty vole. A ty vole, ale on mi říká, já jsem rozbil ovladač, nevíš, jak se to dá dohromady. Já říkám, tohle už dohromady nedáš, vole. A pak mi ukazuje, když jsme byli grilovat, pak ti něco ukážu, ale vyhodil mě z okna ovladač někam sousedům ke stromu. Já říkám, dej mi ho, já ho potřebuji na náhradní díly. A jak jsem ho čapnul, vole. Náhradní díly se hodí vždycky. Já už ten New York chci do píči taky. No vím, ale mě sere to, že ty tam máš krásně 140 pod tím stovku a já ty vole, já mám ty vole devítku tam nějakou danou. Jaha. Je takhle. Ale mě to ukazuje, já to mám bílý, tu čáru, no, ne jak ty, že to máš žlutý. No, zatím já jsem přemýšlel o tom, že to, no. A že já kdybych nedal právě tenhle měsíc všechny ty prachy do piče, jak už jsem si ho dávno koupil. Já jsem byl totiž kokot, já jsem prachy měl, ale já jsem si místo toho, tak za prvý jsem si prodloužil PS Plus, že jo, tak to potřeba. A pak jsem si koupil blbec, místo toho New Yorku jsem si koupil. Co to je za tu hru tady to ty vole? Ten Ghost Recon, jo, Ghost Recon jsem si koupil, no. A už jsem ho dávno mohl mít, no. Jsem se 20, mám pocit, no. To je právě to, no, že to stojí tolik. Piči, co dělá. Můžeš se připojit do rozdělaný mise. Jo, tak jo. To nás tady moc teda online není. Sedm. Sedm, no. No a 102 jsme my, že jo. Proč jsi našel? No takhle, hele, ještě se chci zeptat, ty týdenní bedny, to je co, prosím tě? No, jo. Jo, takhle.
Jo. Tak se připoj, já si jdu pro pití. A furt. Co jsi říkal? Jo. Jo. Protože oni ho tam měli právě, já nevím, asi za 500. Já říkám, ty vole, to nemůžu dát 500, to tam bylo mít levnější. Ne, to nevím. Fakt jo. No. No. Ještě tam běží kolečko, jsem tady. A žebříčky, no, jo. No. Mám jich 115. No. Počkej. Když pojedu úplně tak já tady dolů, počkej. Jo, breakpoint mask, mami. No, já ji mám už vyzvednutou. Aha. Musíš to hrát. A... Já jsem jí nainstaloval tu hru. A pak mi... Ne, počkej, kecám. Já už si nepamatuju přesně, jak to bylo, ty vole. Ty už si máš vyzvednutou tu masku. No, tak musíš... Jo. Tak to musíš hrát, no. A tam stačí jenom ten úvod. Máranec, no. No a já ještě pořád ty vole stahuju ty zasraný ty vole, Call of Duty. Ne, to jsem to mrdel, ty vole. Ty vole, ale já bych chtěl ten přívěšek na ten batoh, tu zásobovací bednu, ty vole. Ten je pěkný, ty, Jo, a nebo tu trofej na batoh, ten kapitalský kopec, tak je pěkný. Ty vole, když je to zadarmo, tak je to dobrý, ne? Jak to? Odměna za dokončenou úvodní misi Temná oblast východ v otevřené beta verzi. Jaj. No, ty vole, nehrál, teď mám ty vole. Ty pičo, no tak nic, no. Počkej, vyjíždím. Ukončit. Tak. Hej, a jo, hustý. Ten je dobrý. A tak ono se to k té tvojí masce hodí, že jo?
Těžce, no. To je spíš na něčem jedu, nechte mě bejt, vole. No, tak hraju příběh, no, tak. Počkej, co je? Tady je toto. Nebo jo, já že jsem úplně jinde, než bych měl být, víš. Tady to už jsem, tohle to už jsem jednou dělal. Jo, aha, dobrý, oblast bez oživování, močím. Jo. Já zatím jenom sbírám, no. Jo, poslouchám tě, no. Jo. Jo. Snažím se, no. Jo. Já právě jsem koukal, jak to děláte, že je to asi lepší takhle, no. Já jsem tady hlavně dělal i misi dostaňte se k minometům, ty vole. A to bylo strašné. Tam furt po tobě jdou ty miny zase. A tady jsem si sebral telefony, co tady byly. Kam lezu. Takže ty jsi ještě vůbec nespal. Ty vole, nejseš unavený. Ty vole. Ty jsi blád. Co je? Aha. Černobyl byl zajištěn, jo. Tohle byl jako Černobyl, jo. Jo, či... Jo. Mise dokončená. Další trofej jsem získal. Já tady mám nový misa. Čekej, cestovat do DC, návrat, ano. Jo, už.
A mě většinou říkají Maty, takže já na to ani Martin neslyším. Já to taky nemám rád, ale když mi tak říkají. Ne, mně přijde otravný strašně. Jo, David je dobrý, David je dobrý. Já no. Ještě mě to stále načítá. Dobrý, v pohodě. Jsem tady. Počkej, já se... Ale... Jsem tady sama. Já jsem před. Hey, do we still haven't located the mobile shade server at Kenley College? It has to be there. We should investigate the site again. Check in with Torres when you're free. Hey, do we still haven't located the mobile shade server at Kenley College? It has to be there. We should investigate the site again. Check in with Torres when you're free. Čekaj, já když se podívám, mně totiž nejde do hlavy. Proč nemůžu zvyšovat tu obtížnost? No, toho světa, že jo. Jo, škoda. Jo, vlastně. Abych si osmažil řízek, ale mně se to nechce smažit. Tady nikdo není, oni šli na pro pivo. Nebo pro pivo na pivo. No. Jedenáct. No. Jo, takhle. Počkej, hledám, koukám. Univerzální systém elektronika, no. Já mám urychlení dovednosti plus 7,1%. Rekabilační stanice a... Jo. Kterou? No, tak... Vždycky, když budeš mít plný inventář, jo, to nikdo na začátku neřekne.
No. A atributy, no. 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 Urychlené dovednosti a vyžadováno extrahování. Jo, já to tady totiž nemám napsaný, víš, takže... No já tam mám u všech třech, u těch všech čtyřech žlutek mám stavové efekty, urychlení dovednosti, oprava dovednosti a u všeho mám vyžadováno extrahování, takže to... nemám nic, no. Ano. Jo, akorát co tady jakoby můžu, teď co koukám to proježdím, tak co můžu extrahovat, tak je účinnost zásahu do hlavy, no, to je zbytečné. Jo. OK. Mám, no. Jo, vím, koukám. No. Jo. Jo. No jasný. Jo. No. Jo. No. No.
Jo. Jo. Jo, takhle. Jo. Já koukám, já právě tě mám zaplý, jo, takže koukám. Jo. No. No. No, koukám, no. Ano. Jo. Hele, teď koncem můžu, teď jsem si akorát extrahoval urychlení dovedností. Jo. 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 Jakýho motýla, ty vole. Jo. Tam nic není, co by se mi líbilo, no tak. Jo. Jo, dobře. No. Jo. No. Jo. Aha. Z jakého důvodu? Stav člena skupiny Immorality offline.
se mi taky stává, že mě to vždycky vypne, kokoti. O tom pojmenování. Aha. Jo. Jo, jo, jo. Ano. No seš tady, já tě tady vidím před Bílým domem. Ale asi spíš drop nějaký na netu, víš, nebyl. No. Když se podívá. Tak. Prohlédnout si. No, tak to tady vidím. No, no, no. No. Jo, vidím, no. No. U té masky, počkej, maska tady, když zpívá. No. Jo. Jo. Aha. No. Jo, vidím. No. Jo. No. Jo. Jo, jo. No. Jo. Jo, takže to by může padnout nějaká šifrovka s tím talentem, dáš to do knihovny ten talent a máš ho, když se padá na vestu, kterou budeš používat. Jo, rozumím, no. Jo, takže se zavřeli na rukama, na murakami, tohle a ano. Dobře. Takže si otevřeme mapu, šipku nahoru a vidíme, že...
Jo. Vidím, no. Jo. Jo, už to rozumím, dobře. Já ji taky nevidím. Ne, není tady. No. Ser na to. Vejvar přes... Jo, máme slovo vejvar, lepší. Jo. Jasný, no. To je asi na každém, ne? Jo, takhle. No. Jo. Jo. To musím takhle, počkej, takhle z toho úplně vyjet sem. A tady je, ano. Já ta, no, 45, 45, no. Prosím tě, já mám úplně na full mám. Mám tady zabití několika nepřátel pomocí, to mám. Tak mám to vedle toho, co máš ty teďko. Já mám o té, počkej, já ti udělám screen, jo. Mám teďko o 15% zvýšená účinnost útočné pušky, mám. Potom tam má... Tady to mám dokonce, koukám dvakrát. To zvýšená tu pušku. To mám nad sebou dvakrát naplno. No a potom ještě na třetí mám o 15%. Jo, takhle. Jo. No, jo. A pak o 15% odstřelovací pušku. No, nepoužívám, no. Mám, no. Počkej, hledám. Jo, tady, už to tady vidím.
Jo, vylepšit. No teda má naplno, jo. Tak je to naplno. No a ještě mi zbyly tři. Ne, nemám ještě, mám to pozamykané ještě. Pomalu všechny. Jo. Tak já si dojdu pro pití, jo? Dobře.
Jsem tady. Říkám, už jsem tady. Já jsem ještě si vzal jsem tam bramburky, vzal jsem si rohlík. No. Jo. A to jsou cigáni tady od vedlejšího panáku. No. Záleží u čeho. Jo, mám u turet, u drona mám všechny tři plný a u turety ne. No. No. Mám ho otevřený, no. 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 Jo. Jo. No. Dobře. No, já se to tam dal, protože jsem to měl, veď. Tak to tam naházej. Já rozumím, pane. Mně to je jedno, fakt mi je to jedno. Tak půjdeme nejdřív tu mu, kamáry.
Okay. Na zdraví. Mám telefon na nabíječce a je na druhé straně místnosti. Jo, podívám se. Já se můžu podívat vlastně teď hned, já mám zaplet. Já ne, tak mám zaplý počítač. V pohodě, já tě totiž na té mapě hledám, víš. To bych mohl, no. Manuál. Jmenovat vůdce. Mám se na té partu. Tak jo, jedna rána je po mně. Jo. No. No. Jo. Snad ano. Jo. Jo, koukám, no, že mi to tam běhá, no, to ale jedna. No, já mám právě na L1 mačkám v drona. A ne, a ne, a nejede. Jo. A dron stojí na místě, vole, no tak. Tak. A hned jde, no. Jo. Jo, takže to podržíš.
Jasný. No, tak mě zabili. Jsem byl stažený, ale oni to... Jo. Jo. Ano. Co? Jo, no. Jasný, no. No jasný. No. Jo. No. Vlastně, jo. Jo.
Asi se uvidíme, no. Nemáš nic? Asi jo. Ty vole, ale ty jsi nespal, ty vole, co bubneš? Ty vole, aby ti nepraskla, ty vole, pumpa. Tak... No, tak jasný, jo. To je, že není, ty jo, není všem dnu konec, říkám zase já, ty jo. No tak jasný, ale tak zase by si levelil sebe, že jo. No jasný, jo. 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 No. Jasně. Ne. Jasný, no, máš tam potom pořádek. Já jsem právě čekal, že to, že mi pošleš pozvánku. No. Hele, tak jako není vo vtěrku, pokaždý, když je za play PlayStation, tak jako jasný, že budu hrát. No jasný, no. No. Jo, to jsem čet, no. Tady mám zase zbraň ve vzduchu, ale...
Jasný, no. A jasný, no. Nechápu, proč seš tady, když nestřílíš. Jo. Jasný, no. No. Tohle to, že je brokovnice, jo. To bych neřekl, ty vole. Najít si. Ale já tady mám, mě tady furt běhá nějaká kostička oranžová, v tom je kočka, vole. A co to je za pečovin? No, to mám nějaký ten, to mám nějaký batoh. A na tom batohu tam je obrázek kočky, vole, no. Imagine Dragons, to já mám rád. Jo, takhle. A jasný, no. Já hlavně nekope. No jasný, no. Jo. No. Já mám jenom, já mám jenom tříštivý anebo omračující. Jo. Jo, jo, to bylo super, no.
Ale ne. No. Klidně. Jasný. Jo. Jasný, no. Jo, koukal jsem, no. Je, no. Se chodák snažil zadělat tu turetu, ty vole, tou pěnou. Vůbec mu to nešlo, ty vole. No, jo, stav... To je, mám tě v prdeli. To je náhodou dobrý tady to, no. Že tam jsou takovéhle dovednosti. Jo. Teda já už jsem, já mám pocit, že už jsem jí měl, ty vole, já ji vyhodil. Tady je telefon, jestli nemáš. No. Go. Ale dostal jsem, mám tady tu. Ochrana obličeje Mengu. Měl jsem tam ten obličej, jsem tam měl. No, asi to bude má rukami, no. Jo, tak ten obličej tam byl, no. Dobrý, to teď neřeš, to pozbíráme na konci, postavíme, co je a víš co. Teď to neřeš, teď normálně jde.
Okay. Jo. Jasný. Jo. No. Jo. Vidím, jsem tady u něj, no. Jo. Mrtka, ty vole. No. Díky. Tohle to mám teďka zrušenou. To je jako vážně. Jo. Okay. Tak tu retu mám za 25.
Jo. Pečo. Jasný, no. Kdy? Teďko nebo ráno? Ne, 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 ne. Počkej, já se podívám, jestli mohli podívat, jestli už se mi nabil telefon, protože... Jo, tak se nabíjej, když to nemám v zásuvce, ty vole. No já mám no. Na piči. Ty. No já mám dost, ty vole. No, teď se mi teprve nabíjí. A on se zapne až to. Vole, to se může stát jenom mně, no. Jo, já jo. Jasný, že jo. Já to potom akorát, hodím, ať to mám v tom. Ať to mám jako záznam udělaný. No protože mě se to hned, já to mám to samý jako ten, že jo, Morphy. Že to ukončím a on se mi hned smaže. Takže já to tady na počítači to označu, aby se mi to udělalo jako samostatný link. Tak asi všechno. Že jel dolů po tom laně, ne? To je... Jo.
Blbě jsem spolknul rohlík, ty vole. Umlava. OK, můžem. Přemýšlím, kam já ji tady mrdnu. Vlastně to. Jo. Toto až takový mají název zbraně, ty vole. To je buzerant, nestihl jsem to doaktivovat, ty vole. Jsem si zrovna akorát dával lékárnu. Co je? Piči.
Dejte drink, je sobota. Jsem poslal. Já už jdu. Až pohodě. Jo, něco mi tam padlo. Já to jenom sbírám a čtu a nekoukám ještě. Jo, jo. Já nemám lékárnu, no.
Já o nahlasování tureta postará. Dobrý. Jo, běž. A se jdu teda na záchod. Najedu jenom chcát. Už, už, už. Moj, moj. Vole. No. Necho chudáka ty vole, já jsem se... Je teda pravda, že já jsem k vám do klanu přišel a měl jsem se mnou 20, no. Počkej, teď mi poraď, který je nejideálnější místo. Okay. All right. This will extract the transmitter from the module. We'll connect it to the rest of the facility. Then we can link up with the division satellites. Agent, are you all right? Sounds like you've got company. Jo, tak jsem ji hodil nechtěně na zem, takže já jdu rušit. Jo. Jo.
Jo. A mám tam to, mám tam ten obličej. Jo, no ono to je potom dobrý, no. Jo. Kudák to ani nestih. Jo. Jo, za náma. Je dole. Klíčník je dole. Jo. Mám tady nějakou zelenou. Zelenou barvu jsem. Jasně. Na zdraví. Tak hotovo. Já jsem dopil kolu, takže si musel do krámu. Takže asi teď momentálně nebudu. Ale jako večer určitě. Jako jo, to asi pak skočím. Jdu na 8 do 9. Čekaj. No. OK, jdu na to.
Jo, ok. Počkej, nebo vydrž, já to udělám jednoduše. Já tady mám ještě celou skleničku koly, jak se do toho naléje ruma. Ať tam teď hned nemusím, já pak pošlu ségru. Abo na to, nebo ji napíšu, jestli mi koupí kolu. Jestli se mi povede nastartovat telefon. Čekaj, já jdu za tebou, ať vylezeme z tý misa. Tak ať dělám sharp levečky. Tak rychle cestovat. Moje ségra má tetování. Ona zrovna nemá ty nejmenší tetování. No a můj brácha, ten je úplně jako malovanka. Jo, tak ty máš záda, no. Tak to je taky taková větší plocha, no. No a tak jako ty tvoje záda, no. Fakt, jo. Jo, takhle. Jaj, tak já musím zastavit vysílání, tak vydrž. No, to nebo. Tak já ho pak to zase pustím, ono to je jedno. Čekaj, jo.